bydlí kousek od té hospody, tak jsem se u něj stavil. Připadal mi celý takovej jednodušší. Bylo těžký z něj něco dostat. Každopádně říkal, že v sobotu večer byl doma a spal. Aha. Ale dosvědčit mu to nikdo nemůže. To nemůže. Ale nikdy nebyl vyšetřovaný, nikdy nebyl trestaný. Když jsem volal na místní oddělení do Košíř, tak tam mi řekli, že se na něj ani nikdo nikdy nestěžoval. Jen teda, že se tam o něm ví, že není úplně duševně na výši. Což teda můžu potvrdit. Připadal mi takový celý vyplašený. Říkal, že teďka ani nechodí večer ven, že se prej bojí, že tam řádí ten maniak.